Kamil, a.k.a. Kamiliu, zdravím tě, chlape, čau, čau. Ahoj, ahoj. Tak prosím tě, na tebe jsem se dozvěděl, že jsi největší Casanova ze všech hráčů Esuby, tak co mi k tomu řekneš? Tak narodil jsem se dobře. Hele, zkus si představit, že jsem holka, jo. Je to hodně složitý, ale jako, jak bys mě zkusil jako jen tak zbalit, nějaký taneček, nebo co bys tak... Ne, já bych na teba nějak zaflexil nějakým dobrým vtipom. Zaflexi? No, teraz ne, však ty jsi chalan, ale keby si děvča. No ještě se tady samozřejmě proslýchá ta historka láska versus ty a Viktorka, tak kdybys mohl, je to žavý pořád, nebo? Fú, no, Viki mi dává, jako, dává mi. Já jsem z toho smutný docela, teraz to není. Já bych si přál, kdyby se to pozerala na mě, ale není to bohužel. Tak jsem z toho docela smutný, jo. OK, a teďka k tvý hře. Jak to jde zatím? Je to v pohodě všechno? No, zatím máme clean hry, nemali jsme žádný problém, všechno sekáme 25 minut, maximální hra. Je zatím všechno v pohodě. A jak si věříš na letošní mistrovství? No, myslím si, že v prvej dvojke budeme na 100% a v finále bude close, ale myslím, že vyhráme. Párek nebo kobliha? Párek. Realita nebo hra? Realita. A kdyby si mohl něco změnit na světě, co by to bylo? No já, změnil by som seba a moju lásku k Viki. Jako je malá, nebo? Chcel by som ju ľúbiť viacej ešte. Dobře, Kamilius, díky moc, dragi, čau.